Sardínie. Země uchvatných pohledů do členité krajiny, rozstřílených vraků aut, moderních pastevců či pozůstatků dávné nurakské civilizace. Kromě toho je ale tento ostrov také domovem spousty zajímavých druhů živočichů. A proto jsme tady. Skalní masivy po celé Sardínii jsou protkány hustou sítí jeskyní. Chceme v nich najít a poznat jejich obyvatele. Jeskyní mločíky rodu Speleomantes.